Co se naučíte v masterclassu, jak předcházet vyhoření a jak se naučit bojovat se stresem? Povíme si mnohé techniky, jak si zjednodušit život, jak třeba delegovat v rámci týmu nebo i rodiny ty úkoly, jak to delegování prodat, protože delegování není jenom to, že takhle od sebe odhážete úkoly, ale je to zároveň systém motivace, že se ti ostatní můžou naučit něco nového, že můžou vyrůst ve své roli. Vždycky záleží, jak jim tu motivaci, nebo respektive to delegování, jak jim to prodáte. Povíme si o tom, co to je únava z rozhodování, což je takový novodobý syndrom vyhoření, kdy prostě už máme v hlavě tolik rozhodnutí, které v ten den musíme udělat, že už nakonec říkáme, já se nechci rozhodnout. Ale tím vlastně blokujeme spoustu věcí jak sobě, tak i svému okolí. Takže naučíme se, jak tomuto předcházet, jak si zjednodušit volby, jak si třeba efektivně vést svůj deník, respektive diář. Ale deník taky, protože tam si můžeme zapisovat svoje úspěchy, které nás potom nakopnou a víc si v ten moment věříme a řekneme si, aha, já jsem toho ale opravdu dokázala spoustu. Budeme se také bavit o takzvaném mental loadu, což je taková ta třetí směna, která nás ženy velmi trápí. To je takový to neviditelný, neustále trvající tlak na nás, kdo má kdy narozeniny, co koupíme za dárek, kam pojedeme na Vánoce, za kterými rodiči, kdy mají děti kroužky, kdy jedou na školu v přírodě. Prostě tisíce věcí, které nám neustále lítají v hlavě. A když to spočítáme v rámci toho dne, tak nám to zabírá spoustu času. Takže se taky naučíme třeba velmi jednoduše, jak si říct o pomoc. Netrpět, nemlčet, ale velmi slušně a klidně požádat okolí o pomoc. Protože není potřeba zvládat všechno sama. Budeme se také bavit o tom, jak nastavit hranice. Velmi důležitá věc, když si prostě řekneme a naučíme se, jak poznat, co už je za hranou. Pro někoho je za hranou to, že prostě na dovolené neotevře e-maily. Pro někoho je to úplně v pořádku. Pro někoho je v pořádku zvedat telefon v podstatě non-stop. Někdo ty telefony zvedat po 6. 7. hodině večer nechce. Někdo půjčí peníze, auto, cokoliv, druhý už to dělat nechce. Takže je prostě vždycky potřeba si říct, co jsou ty naše hranice, kde už nejsme komfortní a naučit se je konzistentně prostě dávat najevo. A co je velmi důležité a co my ženy často neumíme, je taky si naučit říkat ne. Třeba pomocí toho, že si to zkoušíme doma, s kamarádkou, s partnerem, nebo třeba před zrcadlem. Dozvíte se spoustu triků a tím se vám hrozně uleví, protože nemusíte být viny, když někomu řeknete ne. Není prostě automatické, že pořád musíme na všechno říkat ano. Budeme se taky hodně bavit o tom, jak komunikovat negativní zprávy, jak se chovat v konfliktech. Je třeba hrozně důležité si uvědomit, pokud vy jste účastníkem toho konfliktu, že vaše reakce je to, co určí způsob vyřešení toho konfliktu. Protože pokud na vás třeba protistrana křičí, vy začnete křičit také, tak výsledkem rozhodně nebude nějaká klidná dohoda. Ale pokud se udržíte, když proti vám tedy stojí někdo, řekněme, verbálně agresivní, tak to, že vy sklidníte tu komunikaci, může vést potenciálně ke, řekněme, smírnému řešení dané situace. Takže i o tomhle se budeme bavit na našem masterclassu.